Ve čtvrtek 17. listopadu se pelhřimovské misijní klubko vydalo do Prahy. Státní svátek však děti oslavili v přítomnosti sester Paulínek, které jim v tento den otevřely dveře svého komunitního domu. Třešňová dcerka, andělská Anička, mocná Maruška, Lína, Lída, Jahodová Justýna. Na začátku se během občerstvení díky hře všichni seznámili. Velký Vašík a Javorový Jirka. Během mše svaté v komunitní kapli poděkovali všichni účastníci za dar svobody. Bohoslužbu celebroval páter Martin Brácha, kaplan pro mládež pelhřimovského vikariátu. A tak si to dneska pěkně vyzkoušíme, budeme spolu trávit času, tak uvidíme, jak se máme rádi. A jde se na to. Děti z misijního klubka se rozdělily na dvě skupiny. První z nich se vrhla k sestrám do kuchyně. Druhá skupina mezi tím plnila úkoly a kvízy o Indii z připravených sešitků. Takhle, podívejte se, jak to dělá. Šéf kuchařkou dnešního menu se stala sestra Molly, která pochází z Indie. Na dnešní den si připravila několik tradičních pochoutek. Tady mám tady česnek a sásla. Teď budeme připravit vařit kari. Kůže si, maso. Takže teda. Pocházím z Indie, z jižní Indie, Kerala. Tam je jako většině teplo, ale tam máme takový zelený kraj, jako vždycky tam je kokosový plantáž, banánový plantáž, máme pak mango, ananas, pak ještě takové hodně ovoce, jako tam roste pak pepře, takový koření, všechny čaj, kávu. Mám pět sourozence, čtyři bratry a jednu sestru. To je omáčka na kůže si maso, to taky jsem přivezla. Od malička jsem vyrostla jako katolické jako rodině, jsme jako pro mě nebyla těžká to víra. Od malička. My neměli jsme tolik jiné jako starosti nebo škola, jako farnost, doma, tyhle ty tři věci spojili a pak ještě ty naše společenstvo, vesnice nebo tohle hodně pomáhá. No. Dcery svatého Pavla, nazývané též Paulínky, založil blahoslavený Jakub Alberione v severní Itálii roku 1915. V současnosti sestry působí ve 52 zemích světa. V Česku jsou přítomny od roku 1993. Je nás pět. Jedna Češka, jedna Španělská, jedna Italka, jedna z Mexika a já. Každý den jsem tam v knihkupectví, jinak my se střídáme jedna, každý den se střídáme. Posláním dcer svatého Pavla je prožívat své řeholní zasvěcení a apoštolsky působit v oblasti všech sdělovacích prostředků. V Praze sestry provozují nakladatelství Paulínky a stejnojmenné knihkupectví. Takže teď musím ještě přidat trošku vody a se vaši. Druhá skupinka nezahálela a pustila se do výroby květinek z čajových pytlíčků. Je, to je krásné. Ještě tam je třeba nakreslit nějaký. A jak se to skládá? Co má brát? No to bylo moje jako přání od malička. Já jsem chytila jako první, chtěla jsem jít do Afriky jako misionářka, protože my jako farnosti jsme měli takovou společnost. Jako pomáhali jsme tady na misijní neděle, vždycky jsme na tu neděli jsme šli po domech, jsme sbírali věci, co nám dali jako rodině. Někdy nám dali peníze nebo nějaké věci.
takhle jsme přinesli do farnosti, jsme tak prodali, farář nebo někdo tam prodali, pak jsme poslali do misie ty peníze. No to, od maličké jsme tak pomáhali, já jsem taky byla s tou skupinou. Pak s tím, jako jsem měla přání, jako misionářku, ale jsem chtěla jít do Afriky, ale pan Bůh mi poslal sem. Já jsem poprvé slyšela tady jako ateista, tak protože v Indii jako, i když jsou, nejsou křesťané, ale hinduisté a muslimé věří, no, ale poprvé jsem tady potkala nebo poznala ateista, no. Ale já myslím, že oni taky věří. No. Vedle hlavního chodu se děti podílely také na přípravě desertu. Pro tradiční kokosové sušenky bylo nejdříve potřeba vylouskat semínka kardamomu. Přípravu kokosových sušenek zvládnou i děti na misijním klubku. Potřebovat budeme 3 vejce, 3 lžíce cukru, špetku kardamomu, 8 deka másla a kokos. Z bílku ušleháme sníh. Ze žloutků, cukru a másla také vyšleháme hladkou hmotu. Obojí smícháme a jemně vmícháme kokos a kardamom. Lžící vytvoříme kopečky na pečícím papíře. Pečeme na 180 stupňů do zlatova. Pravé indické kuře na kari a další neobvyklé recepty naleznete v kuchařce nazvané Paulínky v kuchyni, kterou komunita ve svém nakladatelství vydala k 20. výročí působnosti u nás. Kuchařka obsahuje 47 specialit z Indie, Mexika i Evropy. Nechybí však ani duchovní menu, recept na dobrý život či modlitby ke společnému stolování. Víra je, co prošlo každodenním životě, to věřit je to dát přednost Ježíši a šít to je každodenním životě. Prosím tě, poženej nám toto jídlo a poženej také těm, kdo nám ho připravili. Jménem Otce i Syna i Ducha Svatého. Výsledek společného snažení byl chutný, sytý, avšak na české jazyčky poněkud ostrý. Po obědě čekala na děti pohádka o svatém Mikuláši. Odvážní zájemci si také mohli vyzkoušet některé tradiční indické oděvy. Většina mě překvapuje tady ty věřící, kteří, jak když je málo, ale jsou opravdu silní a opravdu stojí za to, no, opravdu dávají dobré svědectví. Neobvyklá návštěva kláštera se pelhřimovským velmi líbila a na 17. listopad u Paulínek v Praze jen tak brzy nezapomenou.